Trnité stezky a vyhozené růžence. Potřeba tvořit. Nepřekonatelná potřeba tvořit je prodorovnací silou, ale také klecí, ze které jako by se chtěla vydrápat ven. I přes tento křečovitý pocit, podřeného zašlého povrchu a unavených rukou, působí výsledky těchto procesů velice vzdušným a paradoxně odlehčeným dojmem. Silná materialita a strukturovitost vede oko po gestických čarách, uzlech, v plátně i v symbolech připomínajících písmo. Matérie. Stavební kámen doživných spirituálních postupů, jež mohou být ovlivněny významnou životní katolickou zkušeností. Spíše jsou to ve své podstatě hluboce osobní a upřímné rituály, při kterých něco zaniká a zároveň vzniká. Rodí se z nich nástroje pro malbu a kresbu. Jsou to úhly, duběnkový inkous, kaolí a další. Oživení. Desítky až stovky let staré plátno utkané na kolovrátku konečně získává svoji definitivní roli. Přináší obrazu jistou časovost, archaičnost a přes svoji hrubost a vizuální tíhu i křehkost. Skála se odlomila, prsten s rudým granátem zmizel v ohni. Pod dubem leží růženec, na cestě, jež je trnitá, ale očišťuje, stačí sešít trhliny a pokračovat dál. Tak to je text od Šimona Jana. Když jsem mu to pak vykládala, začal plakat a utírat si oči kapesníkem. Takovej byl famcikas ke mně a to jsem to ještě neschytala zdaleka nejhůř. Objímáš tetičku a jinde neznáš bratra.